pod nocí ukrytá, do nebes rozpitá, chceš dotknout se hvězd, dotknout se hvězd. Tobě vstříc vyráží velký vůz s nádraží, ale už nechceš mě svést, nechceš mě svést. Poslední lístek si koupíš na splátky a z úroku si předplatím, že se vrátíš zpátky. Zaškrtnout, že už jsi tu, a přitom dotknout se smět, dotknout se smět. Alespoň po svěnách a v rámečcích na stěnách zbylo pár rozbitých věd, poslední tvá slova na památku. Že bez konců prostě nejde začít od začátku. Tančí mráz, jde to hůř, ale půjde s nás, až skončí listopad a já přestanu si lhát, jsem pouliční akrobat a černý pasažér, co jednou nastoupí a zase chytí správný směr. Na mě tupě zírá po trezoru, temná díra, poznám ty bez nesnází, že tam nepochybně něco schází. Vestibul totiž po dědovi, velký trezor ocelový, mám tedy ztrátu zdánlivě minimální. Na to, že náhodně v krámě vášní vedá mě, padl jsem za trofej, tvrdila pevně, přijdu tě levně, nezou. Oh, yeah, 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 yeah. Jenže potom na
naší vile, chovala se zhůvěřile, aby měla správné klíma. Dal jsem jí do trezoru, ať klidu dříma, v spánku se bráním, už noc pátou. Ne, ale žalem nad tou ztrátou, jen hymnu pásní, že kasa šůlovek vrátí. Mě vášní vedá mě, padl jsem za trofej, vrtila pevně, přijdu tě levně, nezoufej, ojej, jej. Jenže potom naší vile chovala se zhůvěřile, aby měla správné klíma, dal jsem jí do trezoru, ať klidu dříma, spánku se vráním, už noc pátou, ne, ale žalem nad tou ztrátou, jen hynu pátný, že kasa škůlovek. Takže právě se nacházíme v Lipanech, je to jedna z nejmenších pražských čtvrtí. Je tady jízdní řád linky 226, kterou pak pojedu zpátky do Kolovrat zase. Je to druhý vlog takhle z cesty, zase fouká vítr, ale naštěstí už ne takový, jako když jsme jeli 227 na zastávku u rozcestí. Lipany jsou fakt hodně malinký, možná, že vám tam dám i někam mapu, že je to hodně malinká obec. Napočítal jsem tady zhruba tak 6 ulic. Tamhle máme autobus, kterým jsem přijel. No a jsou tady vlastně 3 ty zastávky. Jedna, na který si vystupuje, nebo se pokračuje až dál do Benic. Druhá, na který se nastupuje směrem do Prahy, když pořád jsme v Praze. A ta třetí, tam se teďkom budu podívat. Asi tady nějak obejdu, sednu si někam do budky. Budu čekat na autobus zpátky. Tamhle máme mimochodem hospodu, na kterou jsem se koukal, že má otevřeno 3x týdně. Jenom od 5 do 10 večer. Jo, koukám, že to třetí nástupiště vůbec neslouží k ničemu. Takže se nedá nic dělat. Ale je teplo, je tu hezky. Tamhle se jede, pokud dobře vím, do Benic. Takže se to takhle hezky projdu, no. Tady je Lipanský okruh, ale tam ani nepůjdu, tamhle nám končí už Praha za rohem, tamhle to je silnice na Kuří, dobře vím. No ale, v neděli vyšel Minecraft, to je důležitý, že vyšel další díl. Takže tak. No a teď vyjde asi brzo i další díl. Takže se těším. Respektive v neděli spíš vyjde díl, ale co jsem chtěl tady tím hlavně oznámit, že pravděpodobně v nejbližší době vyjde vlog, protože pojedem do Bačandou, tak se tam pokusím něco natočit, sestříhat to a nějak z toho udělat vlog. Takže úvodem bych to asi tak prostě nějak takhle udělal, no a pokusím se tak udělat. Jinak teda tady z toho dnešního dne vyjdou zase 3 videa, jedno bude normální rychlost jízdy autobusem sem do Lipan, druhý bude 4x zrychlená verze zase a ta poslední bude i tady s mluvením a to asi ten vlog celý jinou.
Takže já ani nevím, kdy jede autobus zpátky. 55, mám dojem, že jede, to se můžu dojít vlastně i podívat potom. Takže se tam ještě dojdu rychle podívat, možná tudy. Takže se podívám zase tam, až tam budu, tak se přihlásím. Tak jsem se rozhodl, že se ještě projdu parčíkem tady. Tady přejdu a projdu se tady tím mini parčíkem. Jinak asi to budu dělat tak, dávám do popisku asi pravděpodobně odkaz. Pardon, teď jsem měl na ruce mouchu, jak jsem ji sfouknul. Že budu navštěvovat asi místa nebo zastávky podle recenzí, které vychází každý druhé úterý. Teďko nevím, co jsem vůbec řekl. Podle recenzí, které vycházejí každé druhé úterý na kanále Metrobus. Takže se pokusím vám dát do popisku odkaz na ten kanál, abyste se taky mohli podívat, no a můžete do komentářů psát, kam bych se mohl vypravit, ale poprosil bych nějaká místa, kam se dá nějak normálně dojet. Ano, autobus jede v 55, je 39, takže 15 minut. Krásný čas, já se teda dojedu na Tehovičky a pak rovnou až tam. Takže tak. Takže se takhle můžu různě vypravovat. Nevím, dneska jsem prostě měl volný den, tak jsem si řekl, že se sem vypravím po škole. Hnedka. Nevím, co bych vám tu ještě mohl ukázat. Jak říkám, budete tam mít teda v tu chvíli, kdy to budu říkat na začátku, tak tam budete mít mapu. A jinak v podstatě už není co je, tady je celá dobrá ozvěna. V té budce, tak. Koukám, že mi to mobil nechce nějak zaostřit. Nevím, co se děje. Nechce mi to zaostřit prostě. Takže se nedá nic dělat. Tady máme odraz zastávky na stromě. Ano. Takže tak, no. Tak, video už má zase 5 minut. Což vůbec nevadí, mně je to hezky. Je to zajímavá čtvrť. Ale bydlet bych to asi moc nechtěl, když ráno jim jezdí každý 20 minut autobus na vlak nebo i na metro. Naháno, tak jako. Jo, určitě se to tu dá 100% přežít, lidi tady žijou a to, ale je to tu moc hezký, no. Taková pražská vesnice. Samozřejmě tím nechci popudit nikoho, kdo tady bydlí, jo, jako nemyslím to nějak zle. Ale je to v podstatě pravda. Jinak tamhle, pokud jste si mohli všimnout, tak já vám to zkusím přiblížit. Ono to stejně nezaostří ten mobil. Ten hnědej obrys, co tam možná vidíte, je budka s knížkama, kde se dají půjčit knížky, takže pokud by mi ten autobus ujel, tak bych tady mohl tu půl hodinu sedět a čekat. Takhle. No. Každopádně teďkon už se vám zase asi odhlásím, protože pojedu tím autobusem teda na vlak teďkon. Jestli se to neslyšel, tak ještě jednou pojedu teďkon autobusem na vlak. Jinak mimochodem mají tady noční autobus. 906. Což je výhoda, protože to jen tak tolik čtvrtí nemá. Teďkon byly mimochodem i změny z 8. na 9. v noční dopravě. Ale to teďko nebudu tady vyprávět, no, abych to teda zkrátil, tak teďko už to ukončím. Vypnu to, když tak, kdybychom se neviděli, tak se uvidíme asi ve vlogu s Bačandou, nebo spíš teda v pátek, kdy třeba ještě něco natočím tady z těch, tady z tý, v podstatě už to budu nazývat jako sérii. I když taková zvláštní série, tak ještě možná bude video dřív, kde něco řeknu, no ale když tak teďkon už se s vámi loučím, dojedu na vlak, zase ho natočím a tak, no jako to znáte už z minulého videa, no a pak se zase uvidíme někdy příště. Takže pro tohle video by to bylo všechno z mýho mluvení. Ještě si můžeme jednou projít parčík, tady si ho obejít. Kolik mám času ještě? Ještě mám 13 minut. Se ještě rád obejdu tady. Je to tu fakt hezký. A nevím, můžu si zkusit najít na Wikipedii. Vy už to možná asi i vidíte, kolik tady bydlí lidí. Kolik tady mají obyvatelí a to jsou hezký růže. Počkat, tak ty počkat.
asi teda přiblížím, tady třeba tuhle. Doufám, že je to růže, jo, je to růže. O, to je hezky vidět. Takže tady ta růže. No, takže teďka už se zase vrátím na zastávku. Cestou, kudy jsme ještě nešli dneska. Tak, tady to projdu. Je tady dům mimochodem. Čekat, já se podívám ještě. Ještě se musím podívat, či je tady dům. A se fouká ten hnusný vítr. Protože buď to bude řvát, nebo nebude slyšet nic. No, do toho mikrofonu mluvím dost zblízka, takže doufám, že něco bude slyšet, ale zase nemoc. Tak já vám to tady přečtu, je to tam na tom plném domě. A to asi moc neuvidíte. Kde se narodila? 24. ledna 1838 Marie Bohuslavová, tam nevím, to nepřečtu, matka státníka vůdce země lidu, což to je počkat, jo, vůdce zemědělského lidu Antonína Švehlu, doufám, že to čtu dobře, jestli ne, tak se omlouvám, a prostě tady žila matka, nebo spíš, no, žila tady matka Antonína Švehly, což je docela dobrý, toho byste mohli znát. No, ale teď už by to bylo opravdu všechno. Já mám 13.44, za 10 minut mi to jede. Tak se s váma uvidím zase za chvíli a asi zatím. Čau. Zastávka na Slavě.